10 let pracuji jako personalistka a mám za sebou už tisíce pohovorů. Když jsem byla ještě mladá, tak vždycky přišla ta maminka po mateřské dovolené a říká mi, no víte, tohle já nevím a to jsem zapomněla, ale já se strašně rychle učím, já se to všechno doučím. A já jako jsem si říkala, no dobře, jako a co dělala 3-5 let, se tam válala s dětma, nic nedělala a bylo to pro mě takový nepochopitelný. A pak se narodilo dítě mě a zjistila jsem, jaká je realita, že to není taková procházka růžovým sadem. Ještě jsem měla takové divoké dítě, které brečelo ve dne, v noci. Celý den jsem od 9 do 5 chodila s ním v parku a bylo to fakt těžké období. Proto jsem založila Dětské centrum Lumpíkov, kde se zaměřujeme na vzdělávání žen po rodičovské a mateřské dovolené a pomáháme jim s hledáním práce. Proškolili jsme už přes 72 žen. A s tím, že tam nejde jenom o věci, jako je angličtina, počítače, osvěžení nějakých vědomostí, které ty ženy mají, ale hlavně je tam psychická podpora, máme tam psycholožky, kouče, kariérové poradce. A na co jsem nejvíc hrdá, že fakt těm 72 ženám jsme změnili život a vrátili sebevědomí. A ty holky pracují, jsou šťastné a zvládají i tu rodinu, i tu práci. Maminky, vůbec se nebojte prodat. Když jdete na pohovor, tak je důležité říct, co jste dělala, co umíte, co jste v životě dokázala. Nemusíte začínat pohovor s tím, mám 2 děti a byla jsem 3 roky doma. To nikdo nemusí slyšet. Oni to ví, oni to vidí ve vašem životopise, ale potřebují i vidět to, co jste dokázala, co umíte. A nebojte se říct, jak vás ty děti posunuly, jak jste zodpovědná a jak se těšíte do práce.